Dámy a pánové, dobrý den. Máme 18.00. Já vás vítám u dnešního webináře. Moje jméno je Filip Horáček. Vítám všechny, kteří se připojili. A dnes se v rámci našeho vysílání podíváme za loňským rokem a podíváme se za výhledem toho letošního roku. To znamená, řekneme si nějaké shrnutí toho, jak to loni dopadlo. Ukážeme si, jak jsme schudli, zbohatli. Podíváme se na to, co nás čeká v rámci nějakého vývoje zlata, vývoje finančních trhů a očekávaných cen zlata v průběhu letošního roku a ukážeme si, jak jsou na tom jednotlivé státy, jaké jsou ty trendy, které se teď na tom zlatém trhu odvíjí z pohledu vlastnictví zlata, nákupu, výprodejů a podobně. Takže pojďme na toto dnešní vysílání naplánované zhruba řádově na nějakých 60 minut, takže myslím, že v 19 hodin jsme měli být hotovi. Tak já si s dovolením pustím prezentaci, takže dejte mi sekundu, než ji nahraji. Dám to tady spustit, abyste to mohli vidět. Tak a už byste měli pomalu vidět prezentaci. Tak, takže začneme tím ohlédnutím za loňským rokem a napřed se podíváme na vývoj ceny ve zlatě. Takže první věc je, podíváme se na dolarový vývoj. Mám tady období od 29.12. do 3.1. Je to z toho důvodu, že na kurzi.cz, kde jsem stahoval tenhle ten graf vývoje zlata, tak není možné dávat... Teď se slyším dvojitě, prosím, vypněte si mikrofony všichni. Takže není možné tam zadávat víkendy, takže je to od 29.12., či není to od 1.1., ale vidíme, že ten výnos na zlatě za loňský rok v dolarech byl 14,5%, což je krásné zhodnocení. Všichni víme, že u zlata je klíčovým nákladem spread, to znamená rozdíl mezi prodejní a výkupní cenou. A ten spread u trojské unce zlaté je nějakých 10,5%, takže tady vidíme, že kdyby třeba loni nakoupil trojskou unci v amerických dolarech, tak už by byl krásný za rok v plusu. Takže samozřejmě platí to, že zlaté je dlouhodobá investice a ideálně 10, 15 a více let, ale vidíme, že když ten rok je příznivý, tak už po roce se můžeme dostat do plusu. Když se podíváme na další vývoj zlaté, já to mám od roku 2015, je to z toho důvodu, že tu dobu jsem nastupoval do firmy Ibizin Gold, takže vy všichni, co s námi spolupracujete, co jste našimi klienty nebo nás prodáváte v rámci vlastně obchodního trhu, tak předpokládám, že s většinou z vás spolupracujeme právě těch 9 let, protože to je období, kdy jsme rozjeli vlastně model prodeje externí distribuce a za to období nám zlato v americkém dolaru udělalo 69%, skoro 70% a ročně to vychází 7,7% je roční zhodnocení. Pokud se podíváme na českou výkonnost, tak můžeme vidět, že v rámci České republiky za loňský rok v rámci české koruny nám zlato udělalo 12,3%, takže opět není to špatné, porazilo to inflaci a zase, kdyby nakupoval trojskou unci, tak už by byl v pluse. Pokud se podíváme na výnos na české koruně za 9 let od roku 2015, tak vidíme, že ten výnos je tam nějakých 64,5%. Čili je to velmi podobné, ať už je to v dolarech, tam to bylo o nějaké procentičko míň. Takže vidíme, že to je velmi, velmi podobné a to zhodnocení je tady 7,2% ročně. Takže zlato vychází, zlato krásně poráží inflaci v rámci, řekněme, 5-9 let a investice do zlata se nám vyplatila a loňský rok jsme skončili hezky. Já to tady promítám záměrně z toho důvodu, protože často jsem slýchával teď během posledních 2 let takové informace, jako zlato jde do boku, proč nám to zlato neroste a podobně, tak bych chtěl říct, že jsme upozorňovali na to, že právě když to zlato jde do boku, když ta cena klesá, tak je výhodné nakupovat. A doplnil jsem tuhletu prezentaci o slide z loňského roku, čili je to z prezentace, kterou jsem měl loni v lednu touhle dobou, a to znamená v lednu 2023. A vlastně dělali jsme nějakou prognózu toho vývoje a říkali jsme inflace aktuálně v České republice, v té době byla 17%, úrokové sazby jsme měli na 7%, v Americe byly úrokové sazby na 3,25% a očekávalo se, že ty sazby porostou někam k 5%, což se jako kdyby naplnilo. A my jsme upozorňovali na to v loňském roce, že cena zlata je velmi příznivá a že vzhledem k tomu, že bude slabá koruna, a vzhledem k tomu, že bude silný dolar, tak se dá očekávat, že to zlato v korunách poroste a že zlato je vhodné k nákupu. No a ti z vás, co jste nakoupili, tak jste udělali dobře. Já tady schválně přepnu a ukážu ten roční vývoj, abyste viděli, jak se nám zlato vyvíjelo. A můžete tady vidět, že zlato nám vyrostlo v rámci toho loňského roku
kdy ta cena v podstatě na těch nejnižších hodnotách, když to bereme tady v české koruně, pokud by nakupoval přímo u nás, tak vidíme, že trojská unce stála tady v té nejnižší ceně 46 000 korun a vidíme, že právě teď se obchoduje za nějakých 52 000 korun. Čili bylo to období, kdy jsme doporučovali nakupovat a vidíte tu růstovou trajektorii, čili i za ten rok to zlato šlo krásně jako do růstu a ten nákup se vyplatil. Čili doporučuji, sledujte naše webináře, daří se nám poměrně dobře trefovat v rámci těch dlouhodobějších trendů a tady to pěkně vyšlo. Takže to je jenom takové opáčko z toho loňského roku. Chtěl bych ukázat i nějaký vývoj zlata a stříbra a upozornit na nějaké věci, protože o stříbře málo kdy mluvíme, tak si říkám, že vždycky jednou za rok je dobré to stříbro zmínit. Stříbro je taky monetární kov, je velmi zajímavé, roste v krizích, na rozdíl od zlata, ale když zlato se spotřebovává zejména jako investice, anebo jako surovina pro šperkařství, 50% spotřeby zlata, 15% je spotřeba v technologiích, a ten zbytek, to znamená řádově nějakých 35%, 40%, se používá jako investice, buď nákupy centrálních bank, anebo retailové nákupy, přičemž ty banky z toho dělají asi nějakých 12%, tak u stříbra je ta spotřeba zejména průmyslová. Stříbro je primárně průmyslový kov, trošku reaguje jinak než to zlato, má delší návratnost. A chtěl bych upozornit na jednu věc. Na českém trhu se děje to, že všichni začínají nakupovat ve velkém stříbro, ale pozor, návratnost stříbra je 4x větší než návratnost zlata. Návratnost investice v případě těchto drahých kovů nám totiž určuje spread, rozdíl mezi prodejní a výkupní cenou. Pokud bychom porovnali spread na trojské unci zlata přímo u nás, tak je to 10,5%. Pokud bychom porovnali spread na trojské unci stříbra, tak je to 45%. To znamená, tady vidíme ten obrovský rozdíl, kdy to stříbro musí vyrůst 4x více než zlato, aby se dostalo na stejnou základní hodnotu a člověk byl teprve na nule. To znamená, když zlato vyrostlo 10,5%, jsem na nule, začínám vydělávat, pokud teda nakupuji trojské unce. Pokud bych nakupoval kilovky, tak samozřejmě ta návratnost je tam rychlejší. Spread na kilo je jenom 4,5%, takže ta návratnost tam je ještě mnohonásobně rychlejší. Ale většina lidí nakupuje ve světě trojské unce, proto to směřují k trojské unci. A vidíme, že ta návratnost toho zlata je teda 4x rychlejší. A druhá věc je, že stříbro je velmi volatilní. Ten graf, který ukazuje vývoj ceny zlata, tak je ta osa pro zlato je na levé straně, osa pro stříbro je na pravé straně a barva zlata v tomhletom, nebo ten, ta křivka pro vývoj ceny zlata je tady v tom případě modrá, křivka pro vývoj ceny stříbra je tady oranžová. Vidíme tady takovou zvláštní věc, že zlato, když roste, tak jde dynamicky samozřejmě nahoru v těch překotných fázích, ale potom vidíme, když propadá, tak často nespadne úplně dolů, ale zůstane viset výš, tak to vidíme třeba tady v tom případu, kdy v těch 80. letech zlato rostlo z ceny nějakých 130, 150 dolarů za trojskou unci, vyrostlo někam pod 800 a potom spadlo zpátky, ale zůstalo viset ne na 150, ale na 300, čili pořád i po tom propadu bylo výš než na počátku té mániové fáze. To stejné můžeme vidět tady po roce 2000, kdy cena zlata nám tady vyrostla z ceny řádově po roce 2000 z ceny 300 dolarů na unci, po roce 2008, kdy začala finanční krize, tak to startovalo z ceny 600 dolarů na unci, vyrostlo to k 18 stovkám, ale nespadlo to zpátky na 600 ani na 300, ale zůstalo to viset někde v pásmu kolem 1200. Takže vidíme, že to zlato, když roste, tak potom následně, když je korekce, tak zůstává významně výš a nevrací se k té základně. Takže člověk i po té redukci, pokud začal spekulovat nebo nakupovat to zlato na začátku toho cyklu, růstového cyklu, tak potom zůstává významně výš. Když se podíváme ale na stříbro, tak vidíme, že stříbro je velmi volatilní a padá zpátky na svou základnu. To znamená, jestliže tady vidíme, že stříbro nám tady začalo v roce 80 růst ceny někde kolem 5 dolarů za unci, tak vidím, že zpátky nám vyrostlo i spadlo na nějakých 7 dolarů za unci. Ale pozor, nákup, výkup u stříbra je 45%, čili kdyby to člověk v tuhle tu chvíli chtěl prodávat, no tak je zpátky pod tu nákupní hodnotu. Když se podíváme na stříbro, na tu maniovou fázi v roce 2008, tak vidím, že stříbro nám tady šlo zase z nějakých 3,15 a zpátky nám kleslo znova na 15. Čili skutečnost je taková, a zase, kdyby to je někdo prodával, tak je minus 45%, takže je to na nějakých 7-8 dolarech za trojskou unci. Než to u toho zlata to takhle není. Čili jenom upozorňuji na to, že stříbro je sice průmyslový kov, je zajímavé,
Nerecykluje se, je ho málo, čím dál více využívá jeho nedostatek, ale pořád ta návratnost toho stříbra, pokud tam započteme DPH, tak je dohromady 45%. A právě to DPH nám tam dělá velkou složku, protože ze zlata DPH neplatíme, ale se stříbra DPH platíme. A když se podíváme na stříbro, tak v podstatě ten zákon, ta legislativa říká, že stříbro se prodává s DPH, ale výkupní cena je bez DPH. To znamená právě proto je to 45%, protože 21% z toho nám dělá to DPH. Tak pojďme se podívat na ten vývoj stříbra. Takže vidíme, že za loňský rok nám stříbro udělalo poměrně málo. Vidíme, že šlo do boku a že vlastně ten výnos tam byl nějaký. Jsme tady minus nějaké 3%. Když se podíváme v českých korunách, a když se podíváme na ten dlouhodobý vývoj stříbra, zase od roku 2009, to znamená za nějaký, pardon, od roku 2015 za 9 let nějakých, tak vidíme, že ten roční výnos stříbra byl 4,2%. Takže 4,2%, ale samozřejmě potom následně musíme odečíst ten spread, to znamená prodejní od výkupní ceny. Vidíme, že jsme tady začínali před těma 9 lety na ceně řádově někde kolem necelých 400 korun za trojskou unci. A vidíme, že ta cena je dneska 550 korun, to znamená, že odečteme 45%, tak jsme ještě pod těma nákupníma cenama. To znamená, to stříbro je tady prostě jako na hraně. No, vidíme tady dokonce ten výnos 38% a spread je tam vlastně 45%, to znamená, tady bychom byli ještě nějakých 7% ve ztrátě. Takže pozor na stříbro, je to velmi zajímavý kov, do budoucna má určitě potenciál, ale zatímco u zlata se bavíme o tom, že minimální doba nákupu zlata, kterou doporučujeme 5 let, optimální doba nákupu zlata je na 10-15 let, tak u toho stříbra ta minimální doba nákupu je skutečně těch 10-15 let, protože ta návratnost tam je mnohonásobně delší. Tak to je takové upozornění. Pojďme se podívat, jak loni skončily akciové indexy, takže můžeme vidět, že pražská burza, Dow Jones, německý DAX nebo slovenský index, tak kromě slovenského indexu, ty, které tady prezentujeme, tak skončily všechny v pluse, všechny překonaly 10%. Bylo to způsobeno zejména až nárůstem v tom posledním kvartálu, protože došlo k tomu, že americká centrální banka jak v průběhu roku napřed zvyšovala úrokové sazby a potom je držela vysoko, tak samozřejmě tím zdražovala cenu peněz. A tím, že peníze jsou drahé, tím myslíme to, že vlastně si je půjčujeme za draho, tak tím se vlastně zhoršovala likvidita toho finančního trhu, lidé neměli tolik peněz, neinvestovali tolik do akcí, zároveň byla vysoká inflace, domácnosti chudly, nejen v České republice, ale obecně ve světě, a docházelo k tomu, že samozřejmě začínali šetřit a to nikdy není dobré pro akciové trhy, takže ty akciové trhy byly v průběhu roku nic moc, ale v tom čtvrtém kvartálu jsme mohli vidět vlastně, jak ty akciové trhy vyrostly a ty propady se většinou dohnaly. Takže vidíme, že jak to pražská burza nebo ten americký Dow Jones, německý DAX skončili v plusu. Mám tady i zajímavý slide, který, a moment, tady mi to zmizelo, ještě, jo, ještě tady bude, jo. Mám tady potom zajímavý slide, který ukazuje Českou republiku, kde můžeme vidět, že Česká republika v rámci toho vývoje ve světě dopadla vůbec nejhůř ze všech těch světových, ze celé Evropy, a dopadla v rámci toho, řekněme, rozvinutého světa na tom neúplně dobře. Ale ukážem si za chviličku. Ten trend v rámci toho loňského roku byl takový, že docházelo buď ještě k růstu úrokových sazeb, anebo k držení těch vysokých úrokových sazeb. Ten letošní rok je naopak ve smyslu toho, že ty úrokové sazby měly klesat. To znamená, měla by se ta ekonomika víc uvolnit, lidé by měli mít víc finančních prostředků, ale to bychom měli trošku bohatnout, minimálně v porovnání s tím loňským rokem by to mělo být lepší. Tak když se podíváme na inflaci, tak vidíme, že inflace ještě v listopadu roku 2002 v České republice byla nějakých 16,2%, v eurozóně 10%, v Americe 7,1%, v Německu 10%. Když se posuneme o rok, tak vidíme, že ta inflace nám klesla. Vidíme, že Německo z 10% kleslo na 3,2%, eurozóna z 10% na 2,4%, Česká republika z nějakých 16% na 7% a Amerika ze 7% na 3%. Čili vidíme, že ta inflace klesla většinou třeba minimálně o polovinu a to znamená, že to znehodnocení peněz nebo to zdražování, které ty domácnosti a firmy cítily, tak by letos mělo být mnohem méně citelné. Naopak letos se očekává, že ta inflace by se měla dostat radikálně níž někam pod 3%. Jsou odhady, ať už
různých ekonomů, institucí, centrální banky a dalších prostě firm, které typují vývoj hospodářství. Tady už máme ten graf, o kterém jsem chtěl mluvit, který poukazuje na to, jak si stojí země, ať už v západní Evropě, nebo v celé eurozóně, nebo jenom sever, Skandinávie, jižní část eurozóny a podobně, ale tady různé sektory, tak vidíme, že Česká republika dopadla úplně nejhůř. Tady vidíme na té ose, která je horizontální, tak vidíme míru HDP a následně tady vidíme spotřebu domácností na té ose, která je vertikální. A vidíme samozřejmě, že pokud bylo vysoké HDP, tak ty země jsou tady. Pokud ta spotřeba domácností byla vysoká, tak jsou tady vlastně na té levé části zase nahoře. A pokud samozřejmě měli jak vysoký HDP, tak vysokou spotřebu, tak šli takhle jako směrem nahoru. Takže nejlepší pozice v tom grafu jsou tady v té části vpravo nahoře a nejhorší pozice v tom grafu pro tu ekonomiku, to znamená, že ta ekonomika je na tom špatně, nebo konkrétně loňský rok na tom nebyla dobře, tak jsou tady vlevo dole. A my tady můžeme vidět, že ta Česká republika nám dopadla úplně nejhůř. Jo, je to vlastně graf, který, na kterém se podílel náš ekonom Tomáš Dvořák, který funguje v různých intencích. Já jsem si to od něho půjčil pár dat, který bych vám rád odprezentoval. A mě právě překvapilo, že ten loňský rok byl pro tu ekonomiku velmi drtivý. Tomáš Dvořák se proslavil tím, že použil takový šikovný bonmot, že Česko je nemocným mužem Evropy. Vlastně říká, že jsme se velmi špatně vypořádali s tou situací, která nastala po covidu a s tou situací, která nás dopadla potom následně energeticky v souvislosti s válkou na Ukrajině. A konkrétně upozorně na to, že české domácnosti se nevzpamatují z té, nebo nedostanou nikdy na tak dobrou ekonomickou situaci, která byla před covidem. Konkrétně tady, že budu citovat, tak říká, ekonomika jako celek se vrátí na úroveň před rokem 2019, před covidovým obdobím, ale u domácnosti rozhodně návrat nenastane. S tím nepočítají ani ty nejoptimističtější predikce. Měříme-li spotřební výdaje domácností, tak zpět na úroveň roku 2019 se nejspíš nedostaneme ani v roce 2025. Tak. Čili to, čemu říkáme cost of living, to znamená základní životní náklady, to znamená výdaje na elektřinu, na topení, na nájemné, na vodu, na vodné, stočné, na potraviny a prostě základní věci, z kterých nemůžeme v zásadě principiálně uhnout, tak ty nám prostě dramaticky vyrostly a to je to, co nám snižuje tu životní úroveň. A ten důvod, proč vlastně v tom grafu jsme dopadli tak špatně, tak je ten, že Česká republika má výkonnost HDP hodně navázanou právě na spotřebu domácností, kdy spotřeba domácností dělá až polovinu výkonnosti HDP České republiky. To znamená, že domácnosti chudnou a začínají šetřit, tak se to projevuje na výkonnosti celé té ekonomiky a ta potom začíná samozřejmě brzdit. No a jak špatné to s náma bylo, tak jenom jednoduchá věc, inflace, to znamená znehodnocení peněz, za 3 roky vyskočilo o více než 30%. Co to znamená? No, pokud jsem si odkládal 100 korun někam prostě do šuplíku a vytáhnu po 3 letech, tak si za ní koupím jako za 70 korun. Čili je to velmi, velmi dramatické. A znamená to, že pokud bychom tu inflaci chtěli dorovnat, tak by nám vlastně o 1/3 během těch 3 let měly vyrůst naše příjmy. Čili řeknu to jednoduše, pokud by někdo bral plat 30 000 korun, tak by za 3 roky měl ten plat o 10 000 korun vyrůst, aby se s tou inflací vlastně vyrovnal. Čili takhle silné to je a předpokládám, že tohle, ta platová valorizace tak velká nebyla, nebo ta příjmová, pokud někdo podnikal, tak asi mu nevyrostly tak dramaticky jeho podnikatelské aktivity a podnikatelské výnosy, tak se dá očekávat, že jsme schudli přesně, jak to tady říká Tomáš Dvořák. Dokonce tady říká, propad reálné kupní síly, to byl opravdu obrovský od covidu, skoro o 10%, to je 5x víc, a pozor, tohle je silné, to je 5x víc než během globální finanční krize. A tady vlastně se nám to ukazuje v tom posledním údaji, kdy míra úspor v Česku vzrostla z nějakých 11% na 17%. Čili co nám to všechno říká? No, tak říká nám to, že jsme na tom byli jakoli opravdu špatně, že jsme dramaticky schudli, protože nám všechno zdražilo, příjmy nám nevyrostly a dochází k tomu, že ty platy to nedorovnaly. Takže ta ekonomika nám začíná brzdit a protože lidé jsou, to vidí a jsou nejistí, tak
o to méně utrácí, protože pokud už nějaká koruna zbývá, tak se připravují na horší časy a začínají ty peníze odkládat, aby vytvořili nějaké úspory. To znamená, rozdíl mezi úsporama a investicemi je v tom, zatímco investice odkládám na delší dobu, do daleké budoucnosti, tak úspory odkládám pro nejhorší případ, abych mohl okamžitě aktivovat. To znamená, ty peníze nejdou do investic, najdou spíš vlastně někam bokem pro strýčka příhodu a vlastně to nám snižuje ten kapitál pro tady ty naše finanční trhy a pro investice do zlata a do dalších vlastně finančních produktů. Takže nám to ukazuje, že obecně ten loňský rok byl pro investování nic moc z pohledu českých domácností, protože nebylo úplně z čeho investovat. A letošní rok vypadá, že bude mnohem příznivý. Už podle prognóz, když se podíváme do horoskopu, do čínského horoskopu, kdy čínský nový rok začíná vždycky v průběhu ledna, tak ten letošní rok bude rokem dřevěného draka. Dřevěný rak nás má naplnit neutuchující energii optimismem a rok draka bývá obdobím velkých změn a přelomových událostí. Ohlašuje transformaci, růst a hojnost pozitivní změny a příležitost pro každého jedince. Takže věřím, že ten letošní rok bude samozřejmě ještě lepší a ten nový rok nám začal 10.2., to znamená běží nám už 5 dní. Takže už teď jsme v roku dřevěného draka. Co nás letos čeká a proč by ten rok měl být lepší? Když se podíváme na ty ekonomické ukazatele, tak nám to ukazuje, že ta loňská inflace, a to tady mám myslím do konce listopadu, no, to úplně za celý rok, no to potom tím, jak to kleslo, tak ten prosinec to trochu stáhl. A když se podíváme na ty údaje do listopadu, tak to bylo průměrně nějakých 11%. Ten letošní rok se očeká, že ta inflace, jak jsem říkal, klesne po 3%, čili to by mohlo být velmi pozitivní a znamená to, že to zdražování vlastně pro nás bude u konce. A vlastně promítne se to do toho, že budeme cítit v tom nákupním košíku za stejné peníze více zboží, protože mimo jiné by nám měla taky vyrůst průměrná mzda, kdy průměrná mzda loňského roku byla 40 000 korun a v rámci nějakých odhadů, tak průměrná mzda letošního roku by měla být 43 000 korun. To znamená, průměrně by každý Čech měl brát 43 000 korun. Bohužel u těch průměrných mezd je takový nešvar, že 80% národa tu průměrnou mzdu nebere. Čili pokud nejste mezi těmi 80% a neberete 43 000 korun, tak se nedivte, 80% národa skutečně tuhle tu částku nemá. Co je dál pozitivní, měly by nám klesat úrokové sazby. Vidíme, že nám klesají sazby na hypotékách. Vidíme, že když bereme další fixace, tak ty hypotéky už jdou níž. Už se dostáváme standardně na 6%. Dokonce jsem slyšel, že někteří poradci dokážou získat hypotéky za 5,25. To znamená při nějaké další fixaci. To znamená, že ty sazby nám už začínají klesat a v ekonomice budou tím pádem levnější peníze. Tím pádem se znovu rozjede investování a rozjede se nám ta ekonomika a rozjedou se nám ty naše finanční trhy více, než tomu bylo v tom roce 2023. Čili rok dřevěného draka, nebo statistiky dávají roku dřevěného draka za pravdu. Co je nejklíčovější, tak se očekává několikanásobný pokles úrokových sazeb amerického Fedu, čili americké centrální banky. Očekává se, že klesnou až o 1,5%. V průběhu roku třikrát uvidíme samozřejmě, co se nastane, ale tohle to jsou ty odhady. A už jenom to, že se zmínilo, že budou klesat úrokové sazby, nebo že už neporostou, že už se blíží to snižování, tak jsme viděli, že už jenom tahle ta slovní intervence, jenom to označení, že ty sazby půjdou dolů, tak nám v tom čtvrtém kvartálu poslali nahoru akciové trhy. Jo. Čili ono už stačí tahle ta intervence, no přezvěst toho, že bude levněji z pohledu ceny peněz a už nám to vlastně drivuje nahoru ty naše investice v podobě akciových trhů. Co nás čeká v průběhu vývoje toho roku, jaké jsou prognózy jednotlivých cen, investic, akcí, úrokových sazeb a dalších věcí a co to bude znamenat pro zlato, na to se podíváme tady v té další části. Takže první věc bych chtěl poukázat na úrokové sazby amerického Fedu, protože ty jsou opravdu klíčové a z pohledu toho našeho investičního prvku, kterým je zlato, tak to funguje tak, že zlato jako investiční kov se chová často. Je tam velká korelace, velká záporná korelace, či nepřímá úměra mezi cenou zlata a mezi vývojem ceny amerického dolaru. A americký dolar reaguje na úrokové sazby, čili ta rovnice je taková, že když rostou úrokové sazby v Americe, tak posiluje americký dolar a tlačí nám to dolů zlato.
A to je právě ten loňský rok, kdy jsme právě mohli vidět to, že to zlato šlo loni, předloni, nám šlo jakoli hodně do boku. A bylo to období, kdy rostly v Americe úrokové sazby a viděli jsme, že vlastně ta cena zlata nešla až tak dramaticky nahoru, spíš šla do boku. Za ten loňský rok jsme tam mohli vidět nějaké výkyvy, můžeme se konec konců podívat tady ještě na graf v dolarech. Máme tady vlastně od, a to zkusím trošku roztáhnout, aby to bylo lepší, vidíme tady od, mám nějaký leden 2023, tady 2. ledna, takže vidíme, že ty ceny nám tady oscilovaly, kdy nejnižší hodnoty byly kolem 1800 dolarů za trojskou unci a ty nejvyšší hodnoty byly přes 2100 dolarů, skoro 2150, tam bylo. Bylo to all time high, jak se říká, nejvyšší hodnota v dějinách lidstva v ceně zlata byla tady. A stalo se to, že to zlato nám několikrát prorazilo tu hranici 2000 dolarů, takovou tou pomyslnou hranici, která je vlastně tady. No, ono už předtím to prorazilo v covidu, byl ten první průraz tady, potom následně během ukrajinské války nám to tady prorazilo tu hranici 2000, tady zkusím trošku takhle stáhnout, aby to mohli vidět. Takže pak nám to tady stáhlo během té ukrajinské války a potom vlastně v závěru toho loňského roku jsme přes tu hranici prošli jako několikrát. Já si vzpomínám, že když byla ta cena v dolarech, když nám šla přes 1000 dolarů za unci, to bylo před tím rokem, kolem roku 2008, tak ta dolarová cena ve zlatě pětkrát prorazila tu hranici 1000 dolarů za trojskou unci. A když to bylo po páté, tak už potom začala být nad tou tisícovkou jako stabilní a už potom moc jako kdyby neklesala. Takže já už jsem tady na to upozorňoval loni právě v prosinci, začátkem prosince a říkám, že právě taky už to prorazilo pětkrát, takže si myslím, že až to prorazí příště, už by tam mohlo jako zůstat jako déle. Takže tady jsme viděli, že ta cena nám to tady během toho roku vlastně nám tady vylítla ještě jako kdyby několikrát a tady v tom závěru už nám to prostřelilo tu hranici 2000. Tam to byl potom ten Hamas, konflikt vlastně na konflikt v Izraeli v pásmu Gazy a ta cena nám tady vylítla hodně a teďka už se držíme stabilně u ceny 2055 dolarů, čili myslím si, že ta kvota přes 2000, tam už se to zlato bude standardně jako kdyby zabydlovat. Takže proč jsem tohleto jako všechno chtěl propojit? No z toho důvodu, že vidíme, že loňský rok byl rokem růstu úrokových sazeb, stejně jako předloňský rok, silného dolaru, tím pádem oslabující koruny proti dolaru a zároveň to bylo cenou, kdy nám klesala ta cena zlata. Letošní rok bude opačný, právě protože se očekávají poklesy úrokových sazeb v Americe, jak jsem říkal, někdy klesnou až třikrát, tak to bude naopak oslabovat americký dolar a naopak to potlačí nahoru zlato. Takže by to měl být rok růstový pro zlato. A protože vlastně nám bude pravděpodobně oslabovat ještě kačka, uvidíme, jak moc nám oslabí naše úrokové sazby, ale pokud by nám oslabovala koruna rychlejší tempem, než nám bude oslabovat americký dolar, tak by to mohlo ještě dynamičtěji růst vlastně v těch korunách. Čili vidíme, jakou roli tam se hrají ty kurzy. Ale obecně, když se odmyslíme od té české koruny, tak zlato jako takové vyjádřené v dolarech, což je klíčová měna, kde se to vždycky, od které se to odvíjí, tak ta cena bude růstová. Já řeknu hned nějaké prognózy, které mám na závěr. Očekává se třeba od JP Morgan, vydal odhad, že ve čtvrtém kvartálu roku 2024 bude průměrná cena trojské unce zlata 2150 dolarů, čili ještě od nějakých 100 dolarů by to mohlo vyrůst do konce kalendářního roku. To je odhad JP Morgan. Ale pak vám ukážu asi 6 odhadů, které prognostikují velmi významných odhadů od velkých globálních bank, které jsou větší než velké, které vlastně typují ten trend vývoje ceny zlata a říkají nám, kam by to zlato mohlo v rámci letošního roku už plát. Tak co nám říkají akciové trhy, tam záleží, na koho se podíváme, protože ty odhady tam jsou dost jako kdyby rozdílné. Některé odhady nám říkají za prvé, že tím, že půjdu dolů úrokové sazby, tak nám to nakopne ty akcie. Máme tady odhad stratega z Goldman Sachs, což je jedna z těch megabank, která vlastně upozorní na to, že ta cena akciových trhů by se tady mohla odhadnout až na nějakých 5100 bodů z původních 4700. Takže vidíme, že ty akciové trhy by mohly jít hodně jako vysoko. Bavíme se tady o Standard & Poor's, takže by to mohlo být jako pozitivní.
vidíme, že nějakých 4700 na 5500. Když se podíváme ale zase na jiné odhady, tak ty říkají, že naopak se ve světě naakumulovalo celá řada problémů, který úplně nesouvisí jen s akciovými trhama, ale spíš s geopolitickým napětím, protože vidíme tady formaci, říká se tomu globální sever a globální jih. Ten globální jih představuje formaci BRICu, to znamená, je to zejména Čína ve spolupráci s Ruskem, s Latinskou Amerikou, čili Brazílie, Rusko, Indie, Čína, Jižní Afrika, doplněna dneska o některé mocnosti ropných zemí, jako je třeba Irán, Alžír a spoustu dalších zemí, takže ten globální jih v čele s BRICem začíná mít nadvládu nad trhem s ropou, začínají ovládat velkou část Afriky, to je zejména doména Číny, a roste geopolitické napětí, protože výsledky Číny, Ruska a podobně jdou dramaticky nahoru, zatímco výsledky Ameriky jdou dramaticky dolů, takže samozřejmě roste ve světě napětí. A na to právě upozorní někteří strategové a říkají, že mohlo dojít ke kolapsu zase akciových a finančních trhů právě z důvodu tady toho globálního napětí. Konec konců vidíme i situaci v Gaze, která je velmi jako kdyby nepříjemná. Vidíme, že se formuje zase dvě uskupení. Jedni říkají, jsou na straně Izraele, druzí jsou na straně vlastně Palestinců. Takže vidíme, že ta situace je napjatá. Zároveň někteří ekonomové říkají, že se nám blíží kolaps vlastně velkého dluhopisového cyklu a splasknutí dluhopisové bubliny, která je vlastně nebývala velká. Takže uvidíme, co nás čeká. Tady mám fotku Násira Taleba, to je poradce Univerza Investment, což je jeden z velkých investičních a podílových fondů. A Násir Taleb je známý spisovatel, který napsal knihu Černé labutě a je autorem celé řady prognóz a provazuje odbornou literaturu a prozu dohromady a celkem dobře se trefuje do fenoménu vlastně současného světového dění a propojuje to s finančními trhy a dneska je takový jako well-known spisovatel, předpověděl celou řadu věcí a zdůvodnil, proč ty věci jakoliv vznikají. Já ten právě upozornil na to, že tady může být jakoliv problém. Další, tady máme Jeremyho Granthama, který varuje před tím, že akcie jsou nebývalé nafouknuté. Říká, že právě umělá inteligence je ten trend, který teďka se nese světem a je to skutečně fenomén. Umělá inteligence je téma, který dneska slyšíme zleva zprava, jdeme na jakoukoliv konferenci, která se týká finančnictví, tak často to začíná a končí příspěvkem, kde je minimálně zmíněna umělá inteligence, pokud to není celé o té umělé inteligenci. A on tady vlastně upozorňuje, že právě tady tyhle ty elektronické giganty nebo technologické giganty, které jsou propojeny s tou umělou inteligencí, tak díky té sázce umělé inteligence dramaticky vyrostly akcie v rámci posledního roku. Konkrétně si ukážem tady. Tady vidíme akcie Meta, Facebooku. Ta černá čára nám ukazuje vlastně období loňského roku, jo. Čili vlastně od té černé čáry tady ke konci vidíme, jak ty akcie vyrostly, jo. Čili vidíme, že ta Meta vyrostla velmi dramaticky. Tady vidíme vlastně Apple během posledního roku, jak se ještě vyšroboval nahoru. Tady vidíme Teslu, jo, která zase tam má další spíku a vidíme tady Nvidia. Jo. Čili jsou to technologické giganty a on tam upozorňuje, že ty akcie jsou příliš vysoko a že hrozí jejich splasknutí a nastartování zase jakési rolovacího mechanismu, který by vlastně stáhl tu burzu kompletně dolů a tohle by byl právě ten spouštěč. Jo. Takže významný investor Jeremy Grantham opakovaně varuje před vlastně splasknutím technologické bubliny. Dál tady máme Nouriela Roubiniho, to je významný americký ekonom, profesor ekonomie na několika amerických univerzitách. Často přednáší, on se proslavil tím, že v roce 2008 přesně předpověděl finanční krizi, řekl, co nastane, jak to nastane, co bude spouštěčem, co bude důvodem a jak to dopadne. A naprosto to trefil, od té doby velmi populární a spousta deníků a ekonomů nebo věnujících se ekonomii a věnujících se investování se často ptá právě na ten další očekávaný vývoj ve světě, na dopady na ekonomiku. A on právě varuje před tím, že svět je aktuálně plný geopolitického rizika, to znamená, to jsem zmiňoval, ten globální sever globálních a upozorně na to, že vlastně tohle by mohlo zásadně ovlivnit hospodářství a opět dojít k nějakému velkému konfliktu, který způsobí kolaps akciových trhů.
právě upozorňuje teďka zrovna na konflikt, který je mezi Izraelem a Hamásem. No, jsou ty prognózy a předpovědi, je na nich něco, nebo jsou to jenom takové věci, které se takhle říkají, aby se někdo zviditelnil? To je vždycky otázka, kterou si klademe, protože spousta těch ekonomů mohou mít nějaké své vlastní zájmy, to znamená, buď chtějí napsat nějakou další knihu, aby se prodávala, nebo zastupují nějakou investici, třeba která může růst v době krize, nebo naopak propagují nějakou svou vlastní investici, která to může vydělat. Čili těžko říct, co tam je za zájem, proto já rád tyhle ty prognózy doplňuji o nějaký ekonomický grafy, které nám ukazují nějaký trendy a trochu nám pomůžou vysvětlit, jestli na tom něco je nebo není. Na to bych se chtěl podívat teď. A my tady vlastně vidíme graf amerických úrokových sazeb vlastně amerického Fedu, čili výše úrokových sazeb americké centrální banky. A vidíme tady ty šedé čáry a ty šedé čáry jsou různé krize, recese, prostě pády, kolapsy té ekonomiky. A jinak recese znamená, že ta ekonomika dva kvartály po sobě padala. Pokud ten pád je tam potom samozřejmě strmý, tak se dá mluvit o nějaké krizi, protože když ty akciové trhy spadly hodně, tak je to samozřejmě jako tak to samozřejmě potom jako je velký problém. Jo. No a my tady vidíme vlastně ty úrokové sazby, které jsou jako příčinou toho, že se do těch krizí dostávám. Protože jak ono to funguje? Funguje to jednoduše, že vlastně v té ekonomice jsou nízké úrokové sazby, podíváme se třeba tady na tuhle tu situaci, to znamená, lidé si berou úvěry, vidíme, že ty úrokové sazby jsou tady kolem 6%, to znamená, předtím byly úrokové sazby třeba kolem 14%, takže kdybyste měli hypotéku na 14%, což je samozřejmě brutální raketa, dneska nepředstavitelná, tak by si to málo kdo dokázal dovolit vzít tu hypotéku a málo komu by ta banka asi poskytla tu hypotéku. No a když ty sazby najednou klesnou někam 6%, tak je to víc než o polovinu levnější a tady celá řada lidí se začne velmi ochotně zadlužovat. No a jak se zadlužují, tak roste vlastně míra rizika v té ekonomice, protože mezi tím se nabalují špatné úvěry. No a ta ekonomika se začíná bránit tím, že začíná zvedat ty úrokové sazby a tím vlastně posiluje jednak ten americký dolar tady konkrétně. A jednak zároveň dochází ke zdražování peněz a hlavně dochází k tomu, že rostou při změně fixace ty úrokové sazby těch hypoték a veškerých těch úvěrů. Takže ten, kdo si vzal hypotéku tady za 6, tak najednou tu hypotéku tady má třeba za 18, což je trojnásobek a to samozřejmě nezvládá, jak začíná kolabovat. A právě proto vlastně zase ty úrokové sazby tady klesají dramaticky a dochází k tomu, že vlastně lidé to mývají levnější. To je jeden z těch jakoby principů. Pak samozřejmě tam hrajou vliv nějaké globální konflikty, které tam zrovna jsou a které tady vidíme popsané. No, pointa, kterou chci říct je, že často se děje to, že před krizí, všimněte si to, jsou ty úrokové sazby nízké, potom rostou a když jsou nejvyšší, tak nastane nějaký kolaps a nastává krize, šedá zóna. Jo? Čili vidíme, že tady máme rostoucí křivku úrokových sazeb a následně šedá zóna a úrokové sazby padají. Rostoucí výše úrokových sazeb, šedá zóna, úrokové sazby padají. Rostoucí výše úrokových sazeb, šedá zóna, úrokové sazby padají. Tak, tady vidíme rostoucí úrokové sazby, no, tady nám přišla nějaká krize ještě dřív, následně se přichází trochu později, ale vlastně stejný mechanismus, akorát trochu zpoždění tady té krize. A opět tady vidíme rostoucí úrokové sazby, opět šedá zóna, úrokové sazby padají. Rostoucí úrokové sazby, šedá zóna, úrokové sazby padají. No. Čili vidíme, že rostoucí úrokové sazby, šedá zóna znamená krizi, recesi, prostě pád ekonomiky, následně pád akciových trhů a tak dál. Úrokové sazby jsou dole. No a co vidíme teďka tady? Vidíme rostoucí úrokové sazby. Čili nevidíme tady zatím žádnou šedou zónu, ale vidíme rostoucí úrokové sazby a vidíme, že jsou nebývala vysokou proti předchozím obdobím. To znamená, tady si spousta lidí nabralo právě vysoké úvěry, levné úvěry. Pravděpodobně velké množství. No a tady vlastně jim začínají ty úvěry už lámat vás, protože jsou mnohonásobně dražší. A čili tady nám chybí akorát ta šedá zóna. Čili otázka, kterou si tady klademe, je něco na těch negativních předpovědích, které říkají, že může přijít nějaká krize, že vlastně ty úrokové sazby jsou vysoko, že je konec nějakého globálního cyklu, že je tady geopolitické riziko, že je nějaký další důvod, který by vedl k pádu těch ekonomik. A ty grafy nám jednoznačně říkají, podle výše úrokových sazeb to nahrává tomu, že by skutečně mohla přijít nějaká recese, nějaká krize, protože úrokové sazby nám velmi výrazně vyrostly a je teda na místě, že přijde nějaká krize, která nám potom ty úrokové sazby srazí velmi radikálně. Ono totiž to jsou dvě věci. Jo. Stejně jako se mluví, co bylo dřív, jestli vejce nebo slepice, dáme se na to, co je příčina, co je důsledek, tak ono je to propojené.
protože ta příčina často vypadá jako, že jako kdyby v těch úrokových sazbách a potom následně, když přijde ta krize, tak se snažíme ty úrokové sazby snížit, aby jsme tu krizi jako vlastně odehnali. Ale ono to funguje obráceně. V té ekonomice už dopředu vidíte tu předluženost těch lidí. Vidíte, kolik těch lidí začne refinancovat ty hypotéky, měnit sazby na těch úvěrech. Vidíte, kolik těch lidí začíná být předlužených. Vidíte to množství podnikatelů, který končí, vidíte množství exekucí a bankrotů, které se tam rýsují. Či dá se očekávat, že ta krize přijde. A vy můžete tomu jít naproti, ještě tím, že abyste potom tu krizi dobře zvládli, tak vy ty úrokové sazby zvednete ještě trochu víc dopředu. Vy tu krizi sice přivoláte, ale potom, když je radikálně snížíte, tak o to levnější ty úvěry jsou a o to rychlejší nádech té ekonomiky je a o to rychleji se ta ekonomika dokáže z té recese jakoliv dostat. Čili ony ty úrokové sazby jsou jakoliv příčina v tom, jakože, že se nám zdražují, ale oni můžou být ještě větší příčina, protože vlastně tomu ty centrální banky můžou jít jakoliv naproti a záměrně si je teďka zvedat, protože očekávají, že nějaká krize nastane. To znamená, ta výška úrokových sazeb nám teďka může ukazovat, že právě se něco chystá. Proto je ta otázka bankovní krize, přijde něco dalšího. Určitě ta otázka tak náhodou vidíme, že to je vlastně graf analytické skupiny Incrementum. Je to vlastně z velké prezentace, kterou vydali teďka asi před 2 měsíci, či je to poměrně čerstvé a ukazuje, že se něco skutečně může blížit. Čili chci tím říct, že něco na tom skutečně je, že by nějaká další krize mohla přijít a jsou to opodstatněné argumenty těch odborníků, kteří na to upozorňují. Co nám dělá v krizi, co nám dělají komodity? Co nám dělají ceny komodit? Rostou nebo klesají? Takže znova si tady ukážeme prostě různé recese a krize. Vidíme, že šedá zóna je recese a vidíme, že modrá jsou ceny komodit, komoditních indexů. Mimo jinými samozřejmě jsou tam i v těch komoditách mají nějakou váhu právě i ty kovy. A poměrně jako velkou váhu. Takže můžeme vidět, že v těch krizích se často děje to, že právě ceny komodit rostou. Jo. Tak vidíme tady šedou zónu, komodity nám tady rostou, vidíme tady šedou zónu, komodity v tom jdou nahoru, jo, rostou, klesají. Prostě se díváme, jestli ta křivka jde nahoru, nebo jestli jde dolů v té šedé zóně. Jo. Čili vidíme, že primárně prostě ne vždycky, ale v takových 80-90% případů ty komodity šly nahoru. To se týká komodit jakoli obecně, to znamená, jsou tam nejen drahé kovy, ale cokoliv, jsou tam kakaové kovy, pšenice a prostě hovězí maso a skor, prostě a různé, celá řada jako dalších věcí, džus a spousta věcí, prostě různé komodity, v tom jsou kukuřice a tak dál. Čili je to jakýsi smíšený index, ale obecně nám to ukazuje, že spíše v těch obdobích krizí ty komodity rostou. Teď se pojďme podívat ale konkrétně na zlato. A tady vidíme, že zlato roste ještě. Zatímco ty komodity většinou rostou, tak zlato roste skoro vždycky. Tam jako je malý okamžik, to zlato v té krizi neroste. Čili tady vidíme různé krize zase, recese, krize, šedá zóna a vidíme zlato. Tak tady nám šlo zlato do boku, tady narostlo. Tady už vidíme, že je růstové, tady je opět růstové, tady opět růstové, tady nám zase mírně rostlo, po krizi nám kleslo, ale v té krizi rostlo. Tady opět vidíme nárůst. Ono, pozor na to, z toho pohledu času to potom vypadá, že to nic nedělá, ale v té krizi tady ty malé nárůsty jsou jako významné, jo? Protože když se tam vrátí do toho jiného měřítka, tak ono to bylo jako zajímavé, ty nárůsty tady. Potom vidíme krizi po roce 2008, že opět tady vidíme velmi významný nárůst zlata a často se děje to, že ta krize to nastartuje a to zlato potom pokračuje. Jo? To vidíte třeba tady po tom roce 2000 praskla bublina.com a to zlato se tady nastartovalo v té krizi a rostlo jenom 7% jakoliv v tom období recese, no ale on ten růst potom pokračoval velmi dynamicky dál. Jo? A opět po krizi roku 2008 to zlato nastartovalo, ale pokračovalo v tom růstu dál. A tady vidíme se covidovou krizi, kdy nám to znova jako kdyby nastartovalo. Jo? Čili vidíme, že zlato nám funguje jako pojistka a opravdu v těch obdobích těch nejistot a krizi roste. Čili bych to měl propojit. Jsou tady nějaké signály, které naznačují, že ten příští rok bude pro zlato prorůstový, naznačuje pokles úrokových sazeb, ale zároveň jsou tady velká geopolitická rizika, která naznačují, že ten pokles možná může být ještě větší, než očekáváme, protože vlastně vznikne nějaký konflikt, který by vedl k tomu, že aby jsme se snažili dostat z nějaké recese, která by důsledkem toho konfliktu vznikla, tak nám půjdou dramaticky dolů úrokové sazby a to by mohlo rychle vytlačit nahoru zlato. Čili to zlato je jedna z těch věcí, na které bychom měli věnovat pozornost, protože je možné, že to zlato by mohlo velmi zajímavě narůst z důvodu jedna krize, to je takový ten velmi dynamický nárůst,
A nebo pokud žádná krize nenastane, tak už jenom z toho důvodu, že nám poklesnou úrokové sazby a pak by ten nárůst mohl být jakkoliv menší. Čili ty negativní prognózy nejsou od věci a pokud nastanou, tak ty dramatické nárůsty zlata budou ještě vyšší než to, co budu teďka prezentovat. To, co teď budu prezentovat, je v případě, že žádná krize nenastane. No a tím se vlastně dostáváme k dalšímu slajdu, který popisuje to, co jsem teďka zmiňoval. Záleží na tom, jak dynamický pokles úrokových sazeb bude. Pokud ty úrokové sazby poklesnou velmi významně, tak zlato vyskočí velmi rychle a velmi drtivě, velmi významně. Pokud ty úrokové sazby budou klesat pozvolna, tak to zlato poroste pozvolna a pravděpodobně nárůst nebude tak vysoký. Protože zlato roste v období, je to taková ta jistota poslední instance a velký efekt tam hraje právě, Keynes to nazval animal spirit, taková ta nejistota, panika na těch trzích, jo. Taková ta psychologie davu. To znamená, kdyby ten nastal nějaký radikální pokles finančních trhů, tak lidi začnou masově rychle nakupovat zlato a tím, že začnou nakupovat rychle, tak ono samozřejmě to vyhypuje to zlato jako kdyby nahoru. Takže záleží, jak tvrdé bude přistání a to tvrdé přistání znamená, jak dramaticky klesnou úrokové sazby po tom období růstu. Takže teďka jsme měli to období růstu a teďka vlastně bude ten pokles a ta ekonomika by se měla vrátit do toho normálu a tam uvidíme, jak se to zvládne. Pokud nastane nějaký geopolitický konflikt, tak bude dramatické snížení úrokových sazeb, dramatický pokles burz a dramatický nárůst zlata. Pokud to bude pozvolné, nastane žádný globální konflikt nebo jiný spouštěč, tak ty úrokové sazby budou klesat pozvolna v průběhu třeba několika let. A to zlato velmi pozvolna poroste, žádný šok tam nebude a pravděpodobně nebudou, tak nakonec se dostaneme asi na stejnou výši, ale v průběhu třeba 3 let a ne prostě během třeba několika málo měsíců. Tak, co je dál zajímavé? Tak dále je zajímavé, že nakupování zlata souvisí s rozložením světových sil. Čili jinými slovy, čím jsou mocnosti ve světě silnější, tím více to projevuje i v nákupech zlata. To je taková zajímavá věc, kterou jsem vlastně dávno zjistil a pojďme se na to podívat detailně. Ukážu vám tady, nebo ukazuji vám tady vývoj nákupů zlata centrálními bankami. Jsou tady všechny centrální banky na světě kumulativně a my se díváme na čisté nákupy a čisté výprodeje. To znamená, je to saldo. Saldo je, že započteme veškeré nákupy, započteme veškeré výprodeje a uvidíme, co nám zbude. A ten výsledek bude jako do plusu nebo do minusu. Čili pokud by ty centrální banky neudělaly nic, jsou na té hladině nula tady. Pokud by více nakoupili, tak jsou tady v plusu, než odprodali. A pokud více odprodali, než nakoupili, tak jsou tady v minusu někde, prostě pod tu hladinu nula. A my tady vidíme vývoj od roku 1950 všech centrálních bank. A co je zajímavé, je to teda vývoj za 72 let. Vidíme, že loňský rok, to byl ten rok 2023, to úplně není vidět z té křivky, ale to 2020 je tady ta čárka, čili tady máme prostě další roky, 2021, 2023, ten loňský rok, tak byl rokem největšího nákupu, takzvaný all time high, tady to ATH, all time high. Znamená to, že vlastně centrální banky nakupovaly nejvíc zlata v dějinách. Takže vidíme, že státy obecně nakupují více zlata než v minulosti a dokonce bychom mohli říct, že nakupují nejvíce zlata než v minulosti. Tak to je první taková jako informace, podložená fakticky grafem. Druhá informace, mluvili jsme o tom, máme na to celý teda webinář, kdo by se chtěl podívat, tak se příště podívejte na webinář BRICS, který pro vás děláme, který pravidelně aktualizujeme, kde je globální světové dění. A ukazujem tam vývoje jednotlivých ekonomik, jako právě zemí BRICu, zemí G7, Ameriky, Číny a podobně. A tady můžeme vidět na tomhletom slajdu, jak se vyvíjí nákupy zemí G7, to znamená, řekněme, stávající elity světa, západu, západní civilizace, a nákupy zemí BRICS, to znamená nově nastupujících mocností. No. Právě před asi 15 lety americký ekonom, jehož jméno si nepamatuju, označil vytvořil zkrátku BRIC, jako Brazílie, Rusko, Indie, Čína, a řekl, že to jsou země, které za několik desítek let, možná za 10 let, přesně nevím, jak už to formuloval, prostě označil tyhle ty země za země budoucích vládců, jako ze země, které budou ovládat planetu. A od té doby se vlastně vžila zkrátka BRIC, potom přibrali Jižní Afriku a proto se jmenuje BRICS teďka. No a ten BRIC se začal významně rozšiřovat právě loni a předloni. Loni přibrali několik zemí, myslím, že bylo 12 nebo 11,
a celkově tam bylo 40 kandidátských zemí, které se ucházejí o členství ze všech zemí na světě. A vidíme, že právě ty síly BRICu rostou. No a to, co my tady vidíme, no, tak já to ještě tady vrátím, tak tady vidíme nákupy všech zemí světa pomocí jejich centrálních bank. Centrální banky jsou vždycky banky, které vlastní státy. A tady vidíme, které ty země to nakupují. Čili ta modrá zóna ukazuje vlastnictví zlata centrálními bankami zemí G7. Ještě možná ukážu tady dál, když se tady posunu kousek, tak tady vidíte, které země mají nejvíc zlata. Jo? Je to Amerika, pak je Čína, Německo, Itálie, Francie, Rusko, Švýcarsko, Japonsko, Indie, Nizozemí. Jo? Vlastně jsou to ty světové mocnosti. Vlastně víme, že to je vlastně ani dokonce, ale Velká Británie tady není. Víme, že předtím, než před druhou světovou válkou, tou vládnoucí mocností světa byla Velká Británie, bylo to období Velké Británie, teďka se píše období, kterému se říká Pax America, je to období vlastně po druhé světové válce, kdy největší a nejsilnější mocnosti jsou Spojené státy americké. A víme, že třeba v historii měli země jako Španělsko, Portugalsko, které tady ovládali vlastně díky svému loďstvu měli globální dopad už v té době. A bylo také období, kdy vlastně zemi ovládali Nizozemci. Dokonce Nizozemsko je dneska jedna ze zemí, země Beneluxu. Jsou země, kde dneska jsou nejvyšší platy, nejvyšší životní náklady, nejvyšší ceny. Lidé tam mají nejvyšší příjmy a dokonce mají nejvyšší životní úroveň. Takže Nizozemí je vlastně jedna z těch zemí, která paradoxně je malinká, ale vlastní z pohledu toho světového vlastnictví obrovské množství zlata v poměru na obyvatele. Je to právě dáno těmi velkými příjmy. No a my se tady se vrátíme zpět, tak se podíváme na to vlastnictví zlata těmi globálními uskupeními a vidíme, že G7 vlastní tu modrou část zlata, BRIC vlastní tu červenou část zlata a BRIC je rozšířený o ty nově nastupující členy, které, nebo o ty nové členy těch 11 zemí, které byly přijaty teď k 1.1.2024, tak vidíme, že to jejich množství zlata výrazně vzrostlo. Takže zatímco tady v roce 2000 jsme viděli, že neměli skoro nic na ty země BRICu, v porovnání s těmi, s tou G7, tak najednou vidíme, že tady v roce, tady první kvartál 2021, tak už tady vidíme, že to množství zlata tady dramaticky jakkoliv vyrostlo a už vlastně tady ovládají skoro třetinu toho množství zlata. Takže zaprvé dochází k tomu, že samozřejmě Západ pravděpodobně nepřikupuje, možná dokonce odprodává, tak vidíme, že ten, nebo Západ, ten globální sever, abych to nazval správně, tak globální zase dramaticky jakkoliv nakupuje. Takže tady vidíme tu změnu rozložení sil ve světě, tak to, jak ty země BRICu posilují, tak posilují i jejich nákupy zlata. A zároveň tady mám takovou zajímavou úvahu, kterou navážu, než se pustím k tomu, jaké byly ty ceny toho zlata, kdy vlastně tady můžeme vidět vývoj množství zlata ve Spojených státech amerických a zároveň můžeme vidět, jak vlastně tím, jak Spojené státy se dostávaly do čela světového lídrovství, tam byly vlastně světovou mocností, tak rostlo to jejich množství zlata a vidíme, jak to jejich množství potom následně klesalo a musel být zaveden zlatý standard, jak by ty Spojené státy zbankrotovaly minimálně z pohledu vlastnictví zlata. Takže já myslím, že i obecně. Tady vidíme, že první světová válka, ta končila někdy před rokem 1918, pak vznikla Česká republika, Gruzie a celá řada dalších zemí na základě rozpadu Rakouska a Uherska. Takže vidíme, že vlastně po první světové válce ty Spojené státy na té válce vydělaly, což se promítlo do vlastnictví zlata. Vidíme, že vlastně ta první světová válka jim pomohla a ta trajektorie množství zlata v trezorech americké centrální banky tady začínají jako narůstat. Pak vidíme, že to období samozřejmě rostlo, čili to nové uspořádání, které bylo po první světové válce Spojeným státům významně prospělo. Amerika bohatne, navyšuje množství zlata a vidíme období před druhou světovou válkou, rok 39, a vlastně období druhé světové války až po rok 1945, který je vlastně někde tady, to je ten asi první vrchol, bych tak typl, je to někde tady mezi tím, že někde tady prostě. Takže vidíme, že velmi, velmi, velmi významně Spojené státy jako zbohatly z pohledu množství zlata, které vlastně vlastnili. A následně vidíme, že nové uspořádání po druhé světové válce jim opět jako pomáhá. Amerika upevňuje svou moc a dochází k tomu, že množství zlata jako roste. Tady nějaký kolísavý prodej. No a potom se Amerika sama pouští do studených válek. Válka v Koreji, válka v Vietnamu.
Máme tady zlatý standard, kdy vlastně americký dolar je ukotven ke zlatu a na americký dolar máme navázané další měny, jako byla britská libra, francouzský frank, německá marka, japonský jen. A tyhle ty měny byly navázeny na dolar a dolar byl navázaný na zlato. No a vlastně na dolar bylo napsáno, že kdykoliv může být proměněny za fyzické zlato. No a dochází teda k tomu, že následně americká vláda začíná tisknout více dolarů, než má zlata v trezorech. Ostatní mocnosti, které mají fixované k dolaru svou měnu, tak na tom začínají tratit, protože dochází k naředění jejich měny, protože tím, že vlastně se tiskne víc peněz, než je ta reálná hodnota, kterou je to podložené, tak ty peníze vlastně ztrácí hodnotu. No, je to jako kdybychom měli 1000 korun a měli jsme na to 1000 poukazů a najednou by někdo vytiskl 2000 poukazů na tu tisícovku. Tak najednou dochází k tomu, že vlastně ten poukaz má hodnotu 50 halířů a ne koruny. Mám 1000 korun, 1000 poukazů, každý za korunu. Vytisknu 2000 poukazů, tak najednou každý za 50 halířů. Protože ta základna má hodnotu jenom 1000 korun. Ta hmota, která tam je, ta fundamentální hodnota. Takže vlastně tím, že oni tiskli další dolary, tak nařiďovali ten dolar, ale proč k dolaru byly navázány ty další měny, tak nařiďovali ty další měny. A dochází vlastně k tomu, že ty Spojené státy následně vlastně nařiďovali tu měnu, no a ty mocnosti ostatní se to domákly a začaly uplatňovat svůj nárok a začaly vlastně odvážet to zlato ze Spojených států. Vysílali vojenské křižníky do Fort Knoxu do Ameriky, vlastně odvážili zlato, no a tehdy americký prezident musel zrušit zlatý standard, protože nejvíc zbankrotoval, vlastně udělal systém plovoucích kurzů. Takže nebylo to žádný nějaký novodobý výdobytek ekonomiky, ale byla to nezbytnost, aby Spojené státy nezbankrotovaly. No a vidíme, že od té doby se množství zlata ve Spojených státech drží jako kdyby přibližně stejné, ale vidíme, že dochází tady ke změnám, protože já teďka nevím, jak ty data jsou všechny jako pospojované čerstvě, tady vidíme rok 2020-2021, možná bylo zajímavý podívat se jako teď, ale vidíme každopádně, že to množství zlata, který nám tady prezentují globální sever globálních, tak roste ve prospěch toho globálního jihu. Co je dál zajímavý údaj, tak tady vidíme množství zlata, které drží centrální banky ve svých rozvahách, to znamená množství zlata, které ty centrální banky drží, procentu. A co je zajímavé, tak vidíme, že přesto, že ty centrální banky tady jsou výprodeje toho zlata, tady jsou nákupy, tak je to taková zvláštní anomálie na tom grafu. Vidíme, že centrální banky drží stejné množství zlata teďka v poslední období od roku 2000, ale zároveň to množství zlata přikupují, takže je tady takový nějaký nesmysl, protimluv, jo. Tady, že to klesalo, to dávalo smysl. Tady jsme viděli, že centrální banky odprodávají zlato, jsme v té červené zóně a množství zlata klesá. To dává smysl. No, prostě odprodávají, tím pádem ta modrá křivka klesá a procento zlata, které v centrálních bankách, tak vlastně klesá a ten zbytek dorovnává jiná finanční aktiva. Ale tady vidíme trochu protimluv, protože vidíme, že dramaticky nakupují a ta modrá křivka jde do boku, protože roste i bopnej rozvahy centrálních bank. Protože se natisklo více peněz, protože v oběhu je mnohonásobně více peněz. Od covidu se množství peněz v americkém Fedu, a teď doufám, že to řeknu přesně, myslím, že to je zpětinásobila ta hodnota. Čili oni sice nakupují více zlata, ale tím, že natiskli mnohem více peněz a mají mnohem nafouklejší rozvahy, tak to procento zůstává pořád stejné. Čili dá se říct, že sice přikupují zlato, ale to množství, jak tisknou prachy, je mnohonásobně rychlejší a tím pádem to zlato, přestože přikupováno, tak vlastně na tom jako kdyby stejně. Jo? A nebo dokonce třeba klesá. Takže to je ten problém. Takže zlato se ukazuje, že jsou pořád jediné pravé peníze, na rozdíl od těch peněz, které si tiskneme vlastně jako chceme. A ty peníze jsou vlastně, kdyby byl zlatý standard, to jsou jen ty poukazy na zlato, které jsou vlastně strašně nahraděné, jak jsme si to ukázali na tom předchozím příkladu amerického zlata v historickém vývoji. Tak a teď se pojďme pustit do toho posledního a tím je v rámci té dnešní prezentace nějaké očekávané odhady vlivných investičních institucí. To znamená, nejsou to žádní no-name hráči, kteří by nám říkali ty prognózy, ale jsou to často právě velmi vlivné instituce, které ovlivňují globální vývoj. Jsou to ty banky větší než velké, jako je Goldman Sachs, JP Morgan, a další, kteří často určují, co se bude dít ve světě a často to financují, protože to jsou, protože dneska se neovládá svět přes války, ale přes peníze a přes úrokové sazby. Takže JP Morgan nám odhaduje, že zlato i stříbro zesílí
a říká, že snižování úrokových sazeb, jak jsem zmínil, které vlastně by mělo klesnout až třikrát z 5% na 3,5%, tak povede k tomu, že vytlačí zlato až na hladinu 2175 dolarů za trojskou unci. Napříč všemi kovy máme nejvyšší přesvědčení o býčí střednědobé prognóze pro zlato i stříbro v průběhu roku 2024 a v první polovině roku 2025, když načasování vstupu budou i nadále kritické. Takže tady vlastně vidíme, že ten JP Morgan, respektive ten Gregory Scherer, jejich investiční guru, tak nám říká, že zlato by mělo jít nahoru, že tam je býčí trh. Býčí trh je znamená, bík vždycky tlačí ten trh nahoru a medvěd jako kdyby ten trh chytá. Proto se říká býčí trh, když to zlato půjde nahoru. Pak tady vidíme další megabanku Morgan Stanley. Takže Morgan Stanley očekává průměrnou cenu 2019 dolarů za trojskou unci. Zdůvodní při očekávání čtyř poklesek úrokových sazeb Fedu mezi červnem a koncem roku 2025 o 200 bodů stoupne cena zlata asi o 10%. Takže očekává, že ta cena zlata nám vyroste o nějaký 10%. Pak tady máme nějakého Filipa Petersna, hlavního analytika kanadského investičního fondu IG Wealth Management, který spravuje obrovský majetek v hodnotě 262 miliard amerických dolarů, čili skutečně obrovský investiční fond, který pro Bloomberg, což Bloomberg poskytuje, to je něco jako agentura Reuters, která dneska sleduje zprávy, tak všechny ty zprávy čerpají ze stejného zdroje, tím zdrojem je Reuters. Či Reuters je taková ta alma mater, z které se vlastně, která přefiltruje, co je pravda, co je lež, a následně to poskytuje těm zpravodajstvím, které potom využívají ty zprávy a citují. Proto se často ve zpravodajství čteme velmi podobné informace. A něco podobného pro finanční trhy je Bloomberg, který vlastně se dodává ty ověřené data na finanční trhy. Protože něco na Bloombergu, tak už je to velmi korektní, se dá říct. A proto si dovolím tady citovat Filipa Petersna z investičního fondu IG Wealth Management, který říká a očekává cenu zlata, že by mohla dosáhnout v průběhu letošního roku až na 2400 dolarů, čili velmi vysoko. A tady je potřeba říct, což je možná jako důležité u těch prognóz, že tady nejsou citovaní žádní analytici, kteří by měli nějakou spojitost se zlatem. Jo? To je velmi důležité, pokud bychom citovali nějaký zlatý investiční fond, nebo nějakého těžaře zlata, nebo zpracovatele zlata, nebo někoho, kdo prostě vydělává na nárůstu ceny zlata, tak můžeme ty informace považovat za zavádějící. Protože bychom si řekli, přihrává si polivčičku, říká, že to poroste tím, že to říká, ono to pak tak trochu jako kdyby stává, ovlivňuje ten trh a je jasný, že to říká, protože očekává, že ta cena poroste. No, ale tyhle ty banky jsou nezaujaté. Banky nemají rády zlato. Banky nechtějí investovat do zlata. Podílové fondy nechtějí investovat do zlata. Oni potřebují, ať investujeme do jejich bankovních produktů, investičních produktů, protože ty oni vezmou, nakoupí za to ostrov, postaví nějakou rezidenční bydlení, prostě ty peníze točí a na tom vydělávají. Čili oni chtějí peníze do investičních fondů. Čili když už tady píše nějaká banka nebo investiční fond, podílový fond nebo kdokoliv jiný, že zlato poroste, tak tomu můžeme poměrně dobře věřit, že to není zkreslená informace, protože ty banky na to nemají zájem. Banky si přejí, aby zlato nerostlo, aby ty peníze netekly do zlata, ale tekly do investičních fondů. Čili pokud ta banka řekne, že zlato půjde nahoru, tak to říká z toho důvodu, ne že by na tom chtěla profitovat, ale z toho důvodu se snaží dostat dobrému jménu v tom, že dělá přesné prognózy. Takže z toho důvodu se může na tyhle ty velké bankovní instituce ohlížet z pohledu vývoje ceny zlata, protože nemají zájem to zlato prodávat a právě proto to jsou ty dobré zdroje, na které se můžeme spoléhat. Tak, největší švýcarská banka UBS, no, taky banka větší než velká, tady v rámci tvoří páteřní systém bankovnictví v rámci Evropy, takže tahle banka očekává cenu 2150 dolarů. No, znovu připomínám, ta cena teďka je 2050, určitě v průběhu roku nám poklesne, jo? To neznamená, že tam to bude pořád, to znamená, že to jsou takové ty maxima, kterých to dosáhne v průběhu roku a viděli jsme, že ta cena loni klesla i pod 1800, takže za mě jen taková jednoduchá instrukce, pokud to klesne někam pod 2000 obratem, investuju, nakupuju, protože to vypadá, že ta cena by se mohla v průběhu roku vyšrubovat někam na 2100, což je moc fajn, to znamená, že to bude pod těma 2000, už ta cena může být zajímavá. Pokud by klesla, nedej bože, pod 1900, tak je to super cena, obratem do toho investuju, protože vím, že ta cena by během roku mohla vyrůst výrazně výš.
Americká banka Wells Fargo, opět jedna z největších bank na světě, tak očekává, že cena se ustálí někam na 2200 dolarů za trojskou unci. Tak, pak tady, tak a to je vlastně všechno z těch prognóz, čili já to tady ještě jednou zkusím říct. Takže máme tady JP Morgan 2175 označuje jako průměrnou cenu. Pozor, to je zajímavé, 2075 průměrně. Čili oni tam říkají, že by to mělo být, aby to byl průměr, to znamená, že ta cena musí někam na 3000, jo, aby to bylo na průměr 2175. Takže ten JP Morgan nám tady nepřímo říká, že ta cena by mohla raketově ještě vyrůst mnohem výš, někam až přes někam 3000 dokonce. Tady vidíme Morgan Stanley očeká průměrnou cenu 2019. To znamená, že by průměrně to bylo na téhleté hodnotě, takže zase se dostaneme někam určitě k 2100. Vidíme tady Wealth Management, který říká 2400, UBS říká 2150 a Wells Fargo říká 2200 dolarů za unci, jo. Čili dá se očekávat, že ta cena přes 2100 bude. Tak tohle jsme si řekli a blížíme se ke konci a já bych tady chtěl upozornit ještě během asi dvou minutek na novinku, kterou jsme dali v průběhu letošního roku. Sice to asi není vhodné úplně do tohohle vysílání, určitě tomu budeme věnovat speciální vysílání, ale myslím si, že to stojí za to, protože letošní rok by měl zlatu přát a my jsme právě proto připravili nebo upravili jeden z našich produktů. Vy všichni, kteří investujete do zlata, často využíváte, aspoň minimálně z našeho pohledu tak je, že většina našich klientů využívá pravidelné spoření do zlata. Protože klient si může spořit, jak chce, může kdykoliv odprodat, nemá žádnou spořící povinnost, není tam žádná povinná platba, prostě jak se mi to vyhovuje, tak platím, když si tak vybírám, když si tak neplatím. Tak v rámci z těch našich spořitých produktů, které mají i plán Gold, to je produkt, který umožňuje jednak investovat, jednak dávat mimořádné vklady, kdykoliv si peníze vybrat, dokonce umožňuje vyměňovat ty produkty mezi sebou, to znamená, můžete si nechat domů poslat slitky, mince, můžete si poslat multigramy, můžete to vlastně vyměnit za různé druhy zlata. S podkladovým aktivem je kilovka, to znamená, že máte nejnižší gramovou cenu zlata, máte velmi nízký spread, jenom 4,5%. To je obrovská výhoda, čili velmi rychlá návratnost. Bavili jsme se o tom, že loni zlato udělalo v korunách 12,5%, v dolarech 14,5%. Kdo investuje do goldu, tak tam má spread jenom 4,5%. Čili loni by byl 10% v plusu vyjádřeno v dolarech a nějakých 8% v plusu vyjádřeno v koruně. A proč o tom mluvím? Proto, že my jsme na Goldu udělali zásadní změnu. Snížili jsme dramaticky management fee. To management fee tam bylo původně 4,5%, pak jsme ho srazili na polovinu a teď od letošního roku, od 1.1. pro všechny klienty, týká se to všech klientů i zpětně klientů, kteří u nás mají tenhle ten produkt, takže udělali jsme jim vlastně velký favor, obrovskou výhodu, vlastně proti těm, co jste si dali na začátku, jak mají teďka čtyřnásobně levnější náklady, no více než čtyřnásobně, protože ten poplatek tam teďka aktuálně je jenom necelé 1% ročně. To znamená konkrétně žádná celá 91 desetin procenta ročně, ale pozor, jenom do půl kila zlata. Cena půl kila zlata je u nás uloženo zdarma v tom produktu. To znamená, pokud někdo má, dejme tomu, já to zaokrouhlím na 1%, tak se dobře počítá, mám tam půl kila zlata naspořeno, platím 1% z toho půl kila ročně. Když mám kilo zlata, platím už jenom 0,5%. Pokud mám 2 kila zlata, platím jenom 0,25%. Pokud mám prostě ještě víc, tak platím ještě méně. Čili je to velmi levné a tenhle ten produkt se stává od téhleté chvíle, nebo respektive už před nějakými, dneska máme 15. takže před 15 dny se stal, řekněme, naší vlajkovou lodí, protože klient to má všechno velmi levné, je to nejlevnější produkt na trhu. Takže ještě jednou nejlevnější gram, protože spořím do kilovky, jak všichni víme, čím větší kus, tím levnější. Ještě nízký spread 4,5%, jak jsem říkal, trojská unce má 10,5%, někdy u konkurence je to třeba 13%, u nás je 10,5%, ale tady je to jenom 4,5%. A management fee, které se platíme, tak jenom 1%, necelé 1% do půl kila, pokud mám kilo, tak 0,5%, pokud mám 2 kila, 4% a tak dále. Čili velká věc, všem doporučuji, pokud uvažují nad produktem, tak podle mě aktuálně nepřekonatelně nejlepší produkt na československém trhu a myslím si, že v celé Evropě není podobný produkt tohoto typu s takhle nízkou nákladovostí. Tak a proč už přetahuji, tak to vynechám a doporučím, podívejte se na naše vysílání, které bude zaměřené na novinky
na novinky letošního roku z pohledu produktových novinek a tam určitě zmíníme detail toho produktu, ukážeme nějaké srovnání s investicemi, jak dobře to vychází. Tak poslední věc, poslední slide toho dneška. Zlato obecně vychází velmi dobře, nezapomínejte na něj. Zlato je srovnatelné s jakoukoliv investicí. Obecně se říká, že akcie dělají 7-8%. Zlato, jak jste viděli, ať už v české koruně, nebo ať už v americkém dolaru, když si takhle vezmu, tak dělá více než 7%. Za těch posledních 9 let to udělal 7,7% v dolarech, 7,2% v české koruně. Pokud bychom vzali českou inflaci za 5 let, tak zlato v české koruně překonalo o nějakých 14% pětiletou brutální českou inflaci, takže dokázalo porazit inflaci. A tady vidíte vývoj zlato versus akciový index Dow Jones. Zlato je tady oranžové, Dow Jones je tady modrý, takže vidíte, že od roku 71 do ukončení zlatého standardu zlato vyrostlo o více než 5000%, Dow Jones vyrostlo o necelé 4000%. Takže vidíme, že zlato skutečně vychází velmi dobře a je naprosto srovnatelné s jakoukoliv jinou investicí. Takže dámy a pánové, já děkuji za pozornost. Vypl bych teďka teda svou prezentaci a podíval bych se, jestli mám nějaké otázky v chatu. Pokud budou otázky, zodpovím. Případně pokud budete mít nějaký dotaz, klidně si zapněte mikrofon a na něco se ptejte, pokud máte zájem. Pokud nebyly dotazy, tak já bych vám poděkoval a odkázal bych vás na náš web. Máme nový web, to je další novinka, od 1.1. letošního roku máme nový web. Když půjdete na stránku ibisingold.com, tady to máme, ibisingold.com, tady, tak tady na tomhle tom webu vlastně najdete záznam toho dnešního webináře. Máte tady vlastně webináře, na které se můžete hlásit, ty jsou vlastně tady postupně a to jsou ty nejbližší další. A máte tady vlastně i záznamy všech našich předchozích webinářů, které budou tady určitě dole jakoli v patičce, kde najdete, jo, tady vlastně najdete a počítám, že zítra nejpozději pozítří tady bude záznam toho dnešního webináře, čili kdo by třeba nestihl začátek nebo nějaký průběh nebo musel odběhnout, chtěl by se podívat ze záznamu, tak to tady najde. Takže na ibisingold.com dole to uvidíte a na další webináře jste jednoduchým proklikem můžete přihlásit. Tak podívám se ještě jednou, jestli nejsou otázky v chatu. Můžu mít otázku? Určitě, děkuju, jsem k dispozici. Tady je Šárka Moročo z Agumasa Service. Víte co, já jsem se chtěla zeptat. Já jsem včera nebo dneska ráno dostala jako informaci, že Rusové objevili jednu z největších prostě těžebních možností zlata na světě. Bude to mít nějaký vliv? Asi ne, že? Na cenu, o tom, co jsme si vlastně vykládali, co jste nám dneska vyprávěl. Na tu cenu zlata do budoucna, v tom roce 24 až 25. Víte co, já jsem to nečet, takže těžko jako teďka říct, ale řeknu to jako obecně. Jo. Ono to zlato jsou spočítané doposud veškerá naleziště a je spočítáno, že ty světové zásoby nám vydrží na 15 let nepřetržité těžby. Díky tomu, že to zlato recyklujeme, tak by to mělo vydržet na 20 let. To jsou oficiální statistiky z goldprice.org, tam jsou nejpřesnější data od všech těžařů, zpracovatelů, jo, tam se to všechno jako koncentruje. A to je jediný oficiální jako údaj. Nic dalšího zatím není. Čili necháme se překvapit, ale kdyby měli nějaké mega naleziště, tak jestli se ta těžba zlata prodlouží z 15 let nepřetržité těžby na 20 let, tak furt to bude podobně vzácný jako kdyby statek, který má omezené množství a který je nenahraditelný. Čili já si myslím, že to s tím tak úplně jako nezacloumá, jo? Že to nebude tak jako jednoduchý. Jo? Jo, ale nečet jsem to, takže těžko se k tomu vyjádřit. Jako nemyslím si, že by nám to teďka mělo srazit cenu zlata, ta informace. Jo? Ono občas jsou takové nějaké věci, že já nevím, Musk lítá do vesmíru a teď někdo řekne, že nějaký asteroid prostě obsahuje velké množství zlata, jo. Tak to jsou také věci, které s tím jako fakt nic neudělají. To jsou spíš takové jako věci, které přitáhnou pozornost na ten web, který to píše a má větší sledovanost, aby tam pak prodal reklamy, ale konkrétně se teda vyjadřu k tomu asteroidu, který jsem četl. Jo? A tohle to je asi fundovaná informace, ale nemyslím si, že dlouhodobě to s tím něco udělá. Spíš to ukazuje, že se nám prodlouží ten cyklus těžby. Ale děkuji za to, za tu info, já se na to mrknu. Děkuji za to. Děkuji taky za odpověď. Tak pokud nejsou žádné další dotazy,
Tak bych poděkoval za pozornost, přeju všem krásný večer, mějte se krásně, zachovejte nám přízeň a hodně zdraví všem. A vše nejde do nového roku. Naschledanou.